Až zajedem. Myslel jsi, že ten restaurant dostal. Tady je! Mám ho! Mám ho! Myslíš, že ho dostaneš? Padl nám airstrike! Co budem dělat? To fakt nevím. Ty kanále. Tam, tak se tam neměl házet. Já tam skočím a určitě přežiju. To už jo. Koukej. Já nejsem žádný Bčko. Spousta, baby. To je debil. Moje vlasy. Já jsem říkal tý učitelce, že chci baskat. Buď v klidu, to je jenom paruka. Kde pak jsi? Hej, Airstrike! Já tě najdu, nemyslíš si, že se schováš? Vaše máma je fakt dobrá. Asi jí s ním i příště. Když já mám takovýhle? Hele, Airstrike, pojď nás sníst. Já mám hrozný hlad. Už mě krčí břichu. Ale chlapi, já potřebuji něco macatýho, jako byla ta vaše máma. Hele, tady je macatý tlustý motý. Hm. Tak je ze mě buzerant, nebo co? Čau, se žijete vy buzeranti. Vypadám jak buzna. Co? To si děláte srandu, proč se smějete? Sním vás jako další. Hele, tlustý medvěd, to sníme teďka. To si já mám na ně fakt chuť. Tady máme vaší mámu, poberte se o ní. Jdem, hoši, vytlustěš jedni. Hiha!